Němický pocit desku, která nese název Tradice z krabice, téhle jaderné kapele, kterou znám již několik let, s kterou jsem již také párkrát vystupoval. Takže ať se dneska dobře prodává. Musíte si všichni koupit samozřejmě. Děkujeme kapele Mlčete na útěku. Dámy a pánové, Záviš! Děkujeme. Ne. Ale na kolovačku. Kurva, my vždycky, když křtíme CDčko a já to dám na kolovačku, tak vole druhá řada už ani neví, že jsem něco dával, vole. Poctivě. Ale toto je taková dobrota, že kdo se napije víc než jedno